tak určitě jsme tady chtěli bodovat, jeli jsme tady s tím, ale myslím si, že po tom průběhu vlastně jsme mohli mít 3 body, ale mohli jsme mít taky 0, takže myslím si, že bod bereme, ale myslím si, že jsme to dneska měli a mohli zlomit na naši stranu a měli jsme si odsud odvést 3 body, takže asi tak. Včera vlastně jsme viděli fotky jako z hřiště, když jsme tady přijeli, tak tady byla bouřka, takže jsme si jako říkali, jestli to steklo do Liberce nebo kde to steklo, ale bylo to trošku měkčí, ale dalo se to. Takže určitě to bylo. Tak určitě jsme si to asi představili jinak před sezónou. Vlastně měli jsme, jestli se nepletu, 3 domácí utkání, z čehož jsme 2 prohráli, jednou remizovali, takže určitě jsme si to představili jinak. Vyříkali jsme si to, rozebírali jsme si ty zápasy, takže myslím si, že jsme se z toho chtěli ponaučit. Jeli jsme tady, jak už jsem říkal, bodovat a to se nám povedlo, sice za bod, mohli jsme mít 3, ale jak jsem řekl, mohli jsme mít taky 0, takže ten začátek jsme si určitě přestali jinak, ale bohužel teď už s tím nic neuděláme a musíme se z toho ponaučit a jít dál. S Láďou Takáčem vlastně už jsme hráli v příprave, takže jsme se nějak znali, hrál jsem s ním i ve středu hřiště, takže mi to s ním vyhovovalo, on je spíš takový soubojovější, ale myslím si, že na té stoperské dvojici tam máme kvalitu, ať tam je kdokoliv, takže určitě dneska si myslím, že se tolik do těch šancí nedostávali a škoda, že jsme neproměnili nějaké šance dopředu. Beru to taky na sebe trošku dneska, měl jsem tam v první půlce vlastně na zadní tyči z rohu, měl jsem to na noze, nešel jsem tam dost důrazně a vlastně v druhé půlce jsem tam měl, když mi to Klimič dával pod sebe, tak jsem byl sám snad na malém vápně a trefil jsem to do prostřed, takže určitě tohle musím proměňovat a je to škoda.